Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer vám všem. Po týdnu vás zdravím zase z ateliéru číslo 2 zde v Praze v Barrandovských studiích. Arena Jaromíra Soukupa začíná. Dobrý večer ještě jednou. Děkuji vám za vřelé přijetí. Jsem rád, že jste přišli. Každopádně od minulého týdne se spousta věcí změnila. Z politiků se stali trochu matematici. Na to, že ještě před pár týdny nedokázali najít to hlasovací zařízení, je to pozoruhodné. Všichni teďkon počítají ty koalice, jak to dopadne a nedopadne. Já bych si taky zkusil trochu tu politickou matematiku. Souhlasíte? Tak. Sněmovna má 200 členů. 200 poslanců. Takových poslanců. 200. Než půjdu dál, dovolím si malou odbočku. To je jen o sto méně, než měli Spartané, když odrazili útok Peršanů. Těch bylo 300. Upřímně, kdyby ty Peršané chvilku počkali, tak to měli jednodušší. Spartu dneska porazí kdekdo. Baník, Jablonec, Slávie a já nevím kdo. A teď mě napadá, já bych si chtěl něco vyzkoušet v přímém přenosu. Pane, mohl byste se mě zeptat, jak to dneska vidím? Tak jak jste viděl ten zápas? Myslíte tý Sparty? Tak určitě. Podívejte, fotbal se hraje na dvě půlky, míč je kulatej, my do toho dáme srdíčko a potřebujeme trochu toho fotbalového štěstíčka. Myslíte si, že můžu být trenérem Sparty? Asi ne. Pojďme radši k těm číslům. Jakýkoliv zákon může odhlasovat 34 poslanců. Slyšíte? Dobře. 34 poslanců. 34. To je stejně, jako se vešlo dělníku do jedné třímístné dodávky, kterou zastavili policisté na D11. A nebo 34 míst k sezení bylo v tramvaji za socialismu. Já jsem tedy tehdy nevěděl, jestli to k sezení nebo sedění, asi k sezení. 34. Zdá se vám to málo? Víte, jak je to možné? Je to proto, že sněmovna je usnášení schopná při třetinovém kvóru. Rozumíte tomu? No, ne, ale není to tak složité. Pojďme si to vysvětlit. Sněmovna je usnášení schopná, když je tam přítomno 67 poslanců, což je třetina z těch 200. A rozhoduje se nadpoloviční většinou, což je 34, když jich je tam těch 67. Takže 34 supermužů a 34 superžen může odhlasovat zákon. Jestli tedy najdou to hlasovací zařízení. S čím mají problémy? Tak, pojďme si to vyzkoušet. Hlasuje se tak, že se zmáčkne pravou rukou tlačítko a levá se musí zvednout. Můžete to, prosím? Krásné. Byli byste úžasní poslanci. A představte si, že s tímhle ve sněmovně mají problém. Mají problém. Ale jinak jim to pálí opravdu třeskutě. Představte si, že si zřídili 18 výborů, 50 podvýborů, 9 stálých komisí a 4 vyšetřovací komise. To je 81 příležitostí pro to, aby si ty poslanci přivydělali k tomu poslaneckému platu. 81. A teď si představte, že většina těch výborů, podvýborů a těch komisí není jenom pro dva lidi. Takže někteří z nich mají tedy co dělat, aby si to oběhli. To je logické. Já jsem si na webu poslanecké sněmovny našel, že schválili 297 zákonů a projednali 3500 sněmovních tisků. No, já nevím, jestli je to hodně nebo málo, ale nevím, jestli někomu z nás je líp. A já mám teď pro vás takovou anketu. Jestli vám je líp, a tady narážím na jednu stranu, ta říkala, ano, bude líp, anebo jestli je vám stejně špatně jako dřív, tak komu je lépe? No, tak docela to. A komu je stejně špatně jako dřív? Krásný plebiscit. Myslím, že to plus minus. Možná ty, kterým je špatně, mírně vyhrávají. Každopádně dnes o politice se budeme bavit trochu jinak. Teď se všichni baví o tom, s kým to ano dá dohromady tu koalici a jestli to vyšle tak nebo jinak a s kým dnes jednali a s kým jednali včera a s kým budou jednat zítra. A to mě ani tak moc nezajímá. Ono se to totiž mezi námi mění každou hodinu. Ale co se každou hodinu nemění, je to, co lidi trápí.
Pojďme se bavit o tomto. Mým hostem dnes bude muž, který má v hnutí ANO stranickou legitimaci číslo 2. To znamená, z té nejbližší blízkosti, vzdálenosti mohl sledovat mistrovství světa Andreje Babiše v disciplíně založit stranu, dostat se do parlamentu, stát se ministrem financí, vytáhnout minusový státní rozpočet do plusu, nechat se vyhodit z vlády, naštvat všechny politiky, vyhrát volby a teď to někam ještě bude pokračovat. Mým prvním hostem je první místopředseda vlády, místopředseda ANO 2011 a ministr životního prostředí, pan Richard Brabec. Dobrý večer, pane ministře. Dobrý večer. Zdravím vás. První dojem je, že diváci jsou rádi, že vás vidí. Já jsem vám chtěl poděkovat za to, že jste přišel a za odvahu, protože vlastně jste moc nevěděl, do čeho jdete. Arena Jaromíra Soukupa se teprve vysílá po druhé. Takže vám děkuji a vítám vás ještě jednou. Já děkuji za pozvání. A hlavně musím říct, že vás tady teda víc než nás obvykle v parlamentu. To by nás tam mělo být 200 teda. Tak jak se... A ještě, pane Soukupe, jednu důležitou věc, kterou jste zapomněl. Ono to hlasování není tak úplně jednoduchý, protože než můžete hlasovat, musíte zasunout. A pozor. A je tam... A... Před desátou, ale nevadí. Musíte zasunout hlasovací kartičku a je tam celá řada poslanců, kteří říkají, zasunul jsem a nesvítím. Takže prostě, což... No, když jsem říkal hned v úvodu, že s tím hlasováním mají poslanci problém, ale diváci tady problém neměli. Pane ministře, vy jste vlastně nejvyšším exekutivním funkcionářem hnutí ANO 2011. Jste... První místopředseda vlády. Funguje ještě ta vláda? Vídáte pana Sobotku? Já tady v médiích moc ne. Vídám. Je teda posmutnělý teďka trochu. Já viděl jsem ho vlastně na vládě minulý týden, protože teďka vláda zasedá jednou za 14 dní. Je taková udržovací a už se snažíme toho moc neskazit. No, uvidíme, jak dlouho ještě budete vládnout. Vy jste členem vyjednávacího týmu. No, já jsem myslel tím, že ono to teď závisí na tom, jak rychle se podaří tu vládu složit. Ale opravdu dneska se nechci moc věnovat tomu, s kým ty jednání se vedou a nevedou. A nechme tomu týden, dva a uvidíme, co je reálné. Ale vy jste členem vyjednávacího týmu Andreje Babiše. Vím, že jste zatím se jedná o sněmovně a tak, takže jste se do toho příliš nezapojoval, protože logicky jste členem vlády a vaším parketou pravděpodobně budou ty věcná témata. A už vás něco naštvalo? No, naštvalo mě si to, co podle mě naštvalo řadu lidí, že ono se některé strany chovají po volbách stejně jako před volbama. Že vypadalo, že se možná, já jsem doufal, že ty příkopy se zakopou, si jsem naivní, pořád ještě nejsem politik a začne se něco dělat, ale zatím ty hádky pokračují. Takže to mě asi naštvalo, že se moc teda ta retorika nemění a to myslím, že je škoda. Váš kolega Vondráček to přirovnal k tomu, že tenisté hrajou tvrdý zápas, nic si nedarují, ale pak, když ten zápas skončí, tak si podají u sítě ruku. Vy ten pocit zatím nemáte? Zatím nemám, ale víte, ona ta politika je opravdu hodně prostě o té formě. A to je to, co, když přijdete z normálního světa, tak vám to vadí. Tam si ty lidi rovnou řeknou, chci se s tebou kamarádit nebo chci s tebou pracovat, ale tady je obrovská role pokrytectví. A to je něco, co bohužel ta politika pořád vzdaluje právě od těch normálních lidí. Víte, co vám řeknu? Ze všech našich průzkumů vyplývá, že lidem nejvíce vadí politické hašteření. Ty politická situace, ty vztahy, takže se to nelepší. Já se lidi teďkon zeptám na 2-3 otázky, jestli jim vadí to hašteření, ať to tedy slyšíme od lidí. To, že se politici nemůžou dohodnout. Já jsem dokonce někde četl, že možná zvýšená vlna rozvodovosti souvisí s tím, že politici se nemůžou dohodnout, že to lidé prý považují za normální. Se nedohodnout. No, nevím. No, tak. Prosím, vadí vám to?
Chce někdo odpovědět? No, vadí mi to, protože je v tom hrozný bordel s prominutím. Člověk se vůbec neorientuje. Ale člověk vůbec se vůbec neorientuje v tom, co vlastně chtějí. Tak, teď běhnu na druhou stranu. Tak, prosím, vadí vám to hašteření? Ano, vadí. Vadí. Tak vadí to zatím každému. Je to někdo, komu hašteření nevadí? Pán. Já se tady dneska naběhám, omlouvám se, ale... Mně to nevadí, teď je to pěkná komedie, to je lepší než od Zdenka Trošky, to, co tam dělá. No. Pán řekl, že nevadí, ale vadí. Pane ministře. No tak, nechci dělat levné vtípky, ale slyšel jsem, že taky jsem byl vlastně na Hradě, takže se tam možná natáčel Kameňák 7, jako na to jsem... Nebo Babišov řezky, taky jsem si říkal, že možná. Ale je to... Víte, já si myslím, že každému normálnímu člověku to vadit podle mého názoru musí, protože ty lidé jsou docela dobře placeni. A já, když jsem přišel z normálního světa, tak jsme byli placeni za to, a já jsem dělal pro Babiše poměrně dlouho, v jedný z jeho firem, že se na něčem dohodneme a že posuneme věci dopředu. A tady ty papíroví čerti spíš řeší, jako jak se zhádat a jak při tom vypadat před kamerama, než co reálně udělat. A to mi vadí. A až mi to přestane vadit, tak to bude někde špatně. Zatím to vypadá, že se blížíte nebo budete navrhovat jednočlennou vládu nebo jednočlennou. Pan prezident to dokonce nazval jednokoaliční vládu, to znamená menšinovou vládu. A pan Babiš se netají mírným obdivem nebo uznáním k vládě, kterou vedl tehdy Miloš Zeman v době opoziční smlouvy. A já mám takovou otázku. Vy jste se profilovali proti kmotrům, proti těm zajetým klientelistickým vazbám a tak. A říká se, že oni nejvíce vyrostli právě v době té opoziční smlouvy. Nebojíte se, že vás také přejede nějaká vlna kmotrů? Ne, tak... Já si musím říct, že... Nebo jak to máte jestli pojištěné, aby se vám to tam... Představa, že Andreje Babiše někdo tahá jako loutku, je neuvěřitelně směšná, protože... Tomáš Tepfr říkal, že je neskorumpovatelný, do 10 milionů pak neví. Kde je ta hranice Andreje Babiše? Já si myslím, že je v nekonečnu. A to je, myslím, dostatečná záruka, aby se to nestalo. Ale víte, ona ta opoziční smlouva na... 100% ani nemůže nastat teď nově. Z jediného důvodu. Tenkrát opoziční smlouva byla vytvořena mezi ODS a sociální demokracií, protože to byly relativně srovnatelné strany volebním ziskem. Dneska je tady ANO, které má takřka 30%, a ta nejsilnější druhá strana má 11%, takže ani ta opoziční smlouva by vlastně nemohla fungovat. To za prvé. A za druhé, opravdu nejenom Babiš, ale troufám si říct, že já a spoustu dalších kolegů je naprosto imunní vůči jakýmkoliv velrybářům, protože právě ten systém velrybaření a kmotrů dostal tuhle tu zemi tam, kde dneska jsme a mohli bychom být úplně jinde. Myslíte si, že doba kmotrů, velrybářů a klientelistických vazeb je definitivně pryč? Určitě ne. Ne. Tak já to tady zase oběhnu. Je definitivně pryč? Já myslím taky, že ne. Tak no, pořád se tady máme čeho bát. Tak poslední tady. Tak, už jste odpovídal, tak vy, paní. Tak určitě ne. Určitě ne. No, i se všech průzkumů vyplývá, že korupce a potenciál korupce lidi trápí. Takže váš program boje proti klientelistickým vazbám zůstane. A bude to pořád přece... Já jsem přesvědčen, že pokud tato vláda, která doufám vznikne v nějaké brzké době, vydrží ty 4 roky, tak a my se tady budeme moci sejít třeba v tomto nebo podobném složení za 4 roky a položíte tu samou otázku možná stejným lidem nebo jiným lidem, takže by ty odpovědi, a to bude hlavní, jedna z našich hlavních ambicí, aby ta odpověď byla, že už prostě ten systém zmizel. A to si myslím, že si všichni odechneme. Pojďme, nechme tedy politickou situací. Média nás budou zásobovat v příštích hodinách a dnech a týdnech aktualitkami. Pojďme k vaší specializaci, životnímu prostředí nebo životnímu prostředí. První téma, které chci otevřít, je voda. Vy jste se nechal slyšet, že chcete zavést nový úřad, regulátora v oblasti vody. Opravdu je potřeba nový úřad?
Tak, on to nebude nový úřad. My jsme se inspirovali v Izraeli. To je země, která nám možná bude připadat z pohledu České republiky a vody velmi vzdálená, ale ne tak docela. Oni jsou absolutní světový lídr z hlediska hospodaření s vodou. A my tady vlastně regulátory vody máme několik, takže není to o tom vůbec vytvářet nový úřad, ale vzít ty úředníky, kteří jsou dneska na zemědělství, financích, průmyslu a udělat z nich jeden tým, že dneska jsou úplně roztříštěni. A hlavně postavit opravdu silnou skupinu lidí, která bude chránit dneska jak spotřebitele vody, občany, tak třeba obce proti těm majitelům, kteří jsou samozřejmě dneska velmi vzdělaní v tom, abychom bohužel dneska by platili daleko větší cenu, já vody, než bychom museli. Téma voda otevřel samozřejmě s ohledem na zájmy občanů a myslím si, že lidi to bude zajímat. Já jsem připravil takový graf. Ta červená křivka je spotřeba vody od roku 89 dnes, tak klesá velmi výrazně. A to modré je stoupající cena. Takže cena vody je to, co lidi zajímá. Ono to vypadá relativně jednoduše z mého pohledu. Došlo k tomu, že jaksi ty městské vodárny už nejsou městskými vodárnami a uzavřeli smlouvy s nějakými koncerny, které jsou většinou distributory té vody, které zase za stav té vodovodní sítě neodpovídají, to znamená, do ní nemusí investovat. Já bych to řekl takovým, že došlo k privatizaci zisků z vody a zestátnění nákladů. To znamená, města, obce a stát odpovídají stále za údržbu a investice do vodovodního řadu a tak dále, čističek, zatímco ty distributoři vody sbírají zisky. Mýlím se hodně? No, nemýlíte se vůbec a to je takový oblíbený český model. To není jenom tady, to je i v jiných věcech, ale já vám ještě k tomu řeknu pár čísel a nechci vás nudit čísly, ale tohle jsou zajímavá. Cena vody vzrostla 100-násobně za posledních 30 let. 100-násobně. Dneska máme průměrnou cenu vodného a stočného v České republice asi 85 korun za kubík. Někde třeba v Ústeckém kraji už se to blíží stovce, někde to je dokonce více jak stovka. A spotřeba vody, tak jak jste správně ukazovali, klesla na úroveň, která je dneska už pod průměr Evropské unie, tedy zhruba 85 litrů na osobu a na den. Privatizace. No, tak lidé šetří, používají úspornější přístroje a samozřejmě ta cena je nutí šetřit. Tak. Znamená, lidem teď není co vyčítat. A víte, co je zajímavé? Ne, taky lidem nikdo nic nevyčítá, ale víte, co je zajímavé? Že my máme v České republice zhruba o 25 korun na kubík dražší vodu než v Izraeli. Přitom Izrael je pouštní stát, vodou maximálně šetří, no jo, ale vodu tam vlastní stát a obce, oni dokonce odsolují, takže velmi drahým způsobem. A víte proč? A vy jste to přesně řekl. Protože tady někdy v těch 90. letech politici udělali buď tak hloupé, nebo možná pro někoho tak chytré rozhodnutí, ale určitě ne pro občany, že vlastně budou privatizovat, přesně tak, zisky a bohužel znárodňovat náklady. To znamená, udělali to, že prodali vodu, buď prodali dokonce... Že ta privatizace byla ukvapená. A dá se s tím něco dělat? Ta privatizace byla úplně trefená do Brněvky. Ale samozřejmě my to dneska nemůžeme vyčítat. Nebo samozřejmě dneska se říká, je za to vina Veolia, nebo jasně, ale oni sem nepřišli dělat charitu. Oni sem přišli vydělávat peníze. Když jsme to prodávali, kdo udělal tu zásadní chybu, byli ty politici, kteří jim to prodali. A když stát vlastně rozdělil majetek mezi obce, no a obce potom samozřejmě prodávali ten majetek, popřípadně nechali uzavírat ty smlouvy. Takže dneska tady máme 90% zhruba v zásadě zprivatizováno a cesta je jednoznačná. Postupný návrat toho majetku do rukou obcí, krajů, popřípadě státu, což už mnohdá... To znamená vypovídání těch smluv, odstupování od smluv? Vypovídání těch smluv, jednání, ale co si budeme povídat, žijeme v demokratické zemi, kde to nemůžeme znárodnit z ničeho nic, protože by nám hrozily obrovské arbitráže. Takže tam ta cesta je tato a potom je druhá cesta, kterou jsme udělali my s Andrejem Babišem, kdy jsme se domluvili a na letošní rok už jsme naprosto drsně změnili cenový výměr. To znamená, otevřou se tisíce, ve všech obcích se otevřou smlouvy
A ti majitelé, ti provozovatelé budou muset ukazovat tomu zastupitelstvu, že ta cena vody je přiměřená a že si do toho zisku nenapočítávají další náklady. To znamená, když už tady kluci jste to řekli, to je zvláštní, to mě překvapuje. Myslím si, že nejen mě, že nejvyšší cena vody je v Ústeckém kraji, kde zase ty platy jsou skoro nejnižší v České republice. Víte, ono to mě totiž připomíná, když si jeden americký ministr financí, jehož jmenou si nepamatuji, řekl, že peníze je potřeba brát tam, kde jsou. Chudým. Mají jich sice málo, ale za to jich je hodně. Ne, oni si... Máte v tom bohužel pravdu. Já opravdu tuhletu privatizaci, za kterou stojí konkrétní stovky lidí. Stovky lidí většinou teda buď z ODS nebo sociální demokracie, ale i z dalších stran, protože to byli jejich politici, kteří to prodávali. Bylo málo vizionářů. Někteří vizionáři prostě řekli, ne, voda je rodinné stříbro, nikdy ji neprodáme. Já, když jsem ministrovi životního prostředí Izraele před měsícem, když jsme se o tom bavili, řekl, že tady je voda v zásadě v soukromých rukou, tak on doslova spadl ze židla a říká, proč jste si to nechali vzít? A říkám, no, to se musíte zeptat těch před námi. Ale světýlko na konci tunelu svítí. My máme do voleb celou řadu konkrétních plánů a už jsme začali realizovat a věřím, že do 5 let se voda postupně vrátí do rukou státu a především obcí a krajů. Tak jste to slyšeli. Voda je u nás dražší než v pouštním státě Izrael. Vadí vám ceny vody a nebojíte se náhodou, že budete platit i za vzduch? Tak ono to přijde. Za ten vzduch? Ano, přesně. No, tak uvidíme. Tak já se zeptám ještě tady. Vadí vám ceny vody, dámy? Určitě vadí. Vadí? A názor někoho? Zkuste dát dohromady někdo nějakou větu. Neřekl bych, že mi vadí cena vody. Mě vadí to, že to někdo takhle prodal a rozkradl. To mi vadí. A domníváte se, že tahle cesta, kterou naznačil pan ministr Brabec, je tou cestou, jak to vrátit zpátky do českých rukou? Ne do českých rukou, do našich rukou. Tak máme další téma k zamyšlení. Vláda. Si to na nás nenakládáte moc. Lidé? No tak teď, jak to bylo? Před volbami jste všichni slibovali. To přijde jiný sekáč, ten se nezakecá, jak říká klasik. Tak, druhé téma, které je z vašeho rezortu, jsou slavné kotlíkové dotace. Není to trochu takové to římské chléb a hry? Teď jsem četl, že budete rozdělovat 9 miliard na výměnu těch kotlů za ekologičtější a tak dále. Není to trochu zvláštní? Tak asi vás nepřekvapí, že budu hájit vlastní projekt, ale my jsme na ten projekt té velké kotlíkové revoluce opravdu pyšní. Protože na rozdíl od jiných dotací, které se rozdělovaly docela záhadným způsobem, a především těch evropských dotací, tak nám se povedlo docela velký husarský kousek, že jsme ty peníze dokázali dostat až k těm lidem, až k těm občanům, až k těm fyzickým osobám. Ne přes firmy, ne přes města, ale prostě přímo k ním. A já vám taky zase ještě řeknu pár čísel. My tady v České republice máme zhruba 350 tisíc stále ještě tedy fungujících kotlů na pevná paliva, to je takzvané první a druhé emisní třídy. Pro zjednodušení to jsou ty nejstarší kotle, někdy 20, 30, 40 let starý, který emitují nebo vypustí ven, abych to řekl lidově, vypustí ročně víc jak metrák prachu. Ale aby toho nebylo málo, na ten prach se vážou různé rakovinotvorné látky, jako benzoapiren a další. No a těch 350 tisíc kotlíků, to už je dneska opravdu velká porce. To je málo kde, to třeba ty západní země samozřejmě nemají. A my jsme si řekli, musíme vymyslet způsob, jak ty lidi budeme motivovat, aby ty svoje staré kotle co nejrychleji vyměnili za novější. No a jediný způsob, který v Česku opravdu funguje, je to, že těm lidem něco nabídneme. A získali jsme z Evropy v přepočtu 9 miliard korun a těch 9 miliard korun nám umožní, abychom vyměnili 100 tisíc kotlů. Což je
nejenom super pro životní prostředí, protože se nám bude a našim dětem líp dýchat, ale je to skvělý i pro ty lidi, protože ty nový kotle jsou úspornější, samozřejmě jsou modernější. A já si myslím, že 100 000 domácností je strašná spousta lidí, kteří najednou viděli, že třeba ty evropské dotace opravdu můžou něco konkrétního přinést. A teď si schválně sednu tady mezi lidi a zeptám se vás, pane ministře, je opravdu nutné, aby lidi na ty kotlíkové dotace stáli frontu přes noc a spali před těmi úřady v roce 2017? Máte pravdu, nutné je to. Nutné to není, ale ono to není vina ministerstva životního prostředí. A to nechci svádět na něj. Oni si prodávají ty místa v těch frontách. No, já vím. Jenže my jsme vlastně už v té první vlně, už jsme na všechny... Chci upozornit diváky, že když nemáte mikrofon, tak vás není slyšet. Ale my jo. Hned k vám přijdu, slibuji. Tak, my už v tom prvním kole, vlastně teď jedeme druhé kolo, začínáme druhé kolo, tak jsme vyzývali všechny kraje, že jsme teda v 21. století a nejsme před mototechnou na Škodovku. Já jsem to ještě zažil, mě 51, takže já myslím, že jsme zažili fronty před, no na cokoliv v podstatě, nejenom na ty banány obligátní nebo na mandarinky, ale i na ty Škodovky nebo na ty žadulíky. Já jsem, mě bylo v roce 89 20 roku a když začali prodávat Favorita, tak jsme s mým bratrancem pro moji maminku se střídali ve frontě před mototechnou a spali jsme tam dva dny v Mariánských lázních a nakonec jsme to pořadí získali. Ono se o Češích říká, to jsou frontoví bojovníci. Myslíte si, že to je normální po tolika letech, že stejný pocit má teď člověk, který získá místenku. Ale já to jenom dokončím a už to bude rychlý. Já se pak zakecám a už jsem, nejsem odstřihnutelný. Ale vy to zvládnete, pane Soukupe. Tak, my už jsme v tom prvním kole minulý rok říkali k těm krajům, pro boha, udělejte elektronický příjem žádostí. Neudělali to. Samozřejmě staly se případy jako ve středních Čechách, že opravdu to bohužel organizačně bylo totálně nezvládnutý. Ty lidi tam opravdu spali. 3 dny. Ale letos vlastně už všechny kraje udělají elektronický příjem žádostí. Tedy žádné fronty už prostě nebudou stát na těch krajích. V zásadě zadáte to normálně klasickou poptávkou přes internet. Lidé staří, kteří třeba nemají internet, nemají počítač, neumí s tím pracovat, tak jim pomůžou úředníci nebo příbuzní. Takže máte pravdu, teď v každém případě už to bude jenom elektronický. Musel jsem na to upozornit. Já jsem se ještě dočetl, že se navýší podpora solárním elektrárnám v tom programu Zelená úsporám. Je to u takhle kontroverzního tématu nutné? A zase je to ten ďábel, který se skrývá v tom detailu. Protože my jsme bohužel zase naši předchůdci a dobře víme, každý někde bydlíme, kde je v okolí ten solární park, ta zastavená louka nebo pole nějakou obludou prostě z panelů. Opět tady ten stát udělal, a zase zatím jsou konkrétní politici, kteří se na tom podíleli, udělal neuvěřitelnou věc a já to považuji za největší tunel v historii, proti kterému je tunel Blanka dírka do země. Nás vlastně budou tyhle ty solární elektrárny stát 1 000 miliard, 1 bilion korun. No právě. Tak, ale proč? Bilion korun. Protože rozhod někdo špatně. Čili to by každý obyvatel Prahy dostal milion? Je to tak? Počítám to správně? Já myslím, že jo. Ano, milion. Je to milion, je to ne, počkejte. Ne. Počítám to špatně, tady někdo zdatnější. Já myslím, že by dostal 100 000, ale možná... Když bude reklamní break, tak to počtu. Dáme si to, už mi to tam šrotuje, ale já se vrátím k tomu. Ale víte proč? Protože tenkrát někdo, a teď zase můžeme říct, jestli náhodou, anebo ne, a v Čechách se málo věcí děje náhodou, není kouře bez ohně, prostě si řekl, že těm solárníkům na 15 nebo 20 let vlastně zajistí fantastický výkupní ceny, i když ty ceny těch panelů prostě spadly a ta ziskovost, která měla být původně, nebo návratnost té investice, měla být 15 let, tak se najednou vrátila třeba na 3 nebo na 5 let. Ale to, co my podporujeme, pane Soukupe, nejsou ty solární parky. To, co my podporujeme, jsou solární panely na střechu. A to je něco, co už měli udělat před těmi 15 lety ty naši předchůdci. Protože kdyby to bývali udělali, tak dneska každý, kdo chtěl, mohl mít panel na střeše,
který vám ohřívá teplou vodu nebo vyrábí prostě elektriku, a hlavně by na to nedoplácel stát, protože vy na to potom nedostáváte provozní podporu, takzvaně to z našich peněz daňových poplatníků, každý rok to neplatíme. Mimochodem je to 45 miliard ročně, co každý z nás zaplatíme, respektive co stát zaplatí prostě těm solárníkům, ale my jim dáváme jenom takzvanou investiční podporu, tak aby se to těm lidem vyplatilo si to koupit. Oni si to nakoupí, ale už nikdy nedostanou tu provozní podporu. Nechme u solární panel. Z vašeho rezortu je ještě jedna věc. Právo inspektorů životního prostředí kontrolovat, čím topíme, vstoupit vám do obydlí. Je to opravdu nutné? A já se tady zeptám ještě lidí z druhé strany, protože těm jsem slovo nedostal. Vadí vám, že mají právo úředníci vstoupit do vašeho obydlí? No tak určitě vadí. Tak to řekněte, určitě. A tady pána se zeptáme, ten vypadá velmi seriózně. Mě to nevadí, protože topím plynem, takže ať se přijdou podívat. Vadí, nevadí, tak je to rozpolcené. Tak pane ministře. No. A jsme u toho. To byla obrovská debata, která se v České republice vedla více jak 10 let. A víte, kdo to vlastně navrh poprvé a nedotáhl? To už byla Nečasova vláda, respektive vláda přední, který přišli poprvé s tím, že vlastně dneska bohužel v Čechách máme, nebo v České republice máme tisíce lidí, kteří pálí ty proslulé ostravské rakety, tedy petlahve, naplněný vyjetým volejem a pilinama. A když ten městský úředník a ten člověk otravuje prostě okolí opravdu rakovinovotovými látkama do okruhu mnoha desítek metrů. Všichni to ví, ty sousedi, ale nikdo toho člověka nemohl postihnout. Protože ten úředník, když tam přišel, tak on říkal, netopím, ale nemůže vstoupit do domácnosti. My jsme proto vlastně připravili, byla to obrovská debata, samozřejmě řešilo se to i na úrovni ústavních právníků, navíc to zažalovali kolegové z ODS ústavního soudu a ústavní soud potvrdil, že máme pravdu. Protože je tady, pane Soukupe, nechci to komplikovat, ale jsou tady proti sobě dvě ústavní práva. Ústavní právo na ochranu soukromí, ale proti tomu je ústavní právo. Tomu rozumím. Na zdravé životní prostředí. Tomu rozumím a dokonce to dokážu i pochopit. Ale neobáváte se, že se tím jenom otevřela Pandořina skřínka, že zase další zákon řekne, dobře, ale my to taky potřebujeme a další a to naše soukromí se rozláme? Ne, já se toho neobávám, protože já se toho neobávám z důvodu, protože vlastně s těmi ústavními právy je potřeba nakládat jako skutečně jako se šafránem, jenom velmi opatrně. A tady se nám to povedlo, což nejenom, že prokázal ústavní soud, ale ona to hlavně, pane Soukupe, prokázala první topná sezóna, protože on ten zákon vlastně funguje už od loňského roku. A už za tu první sezónu, a všichni říkali, teďka dokonce jsem slyšel pojem Brabcovo gestapo, to vymyslela TOP 09. Víte, pane ministře, ale že to bude vrážet prostě do dveří ozbrojený komando, samozřejmě s těma maskama. Já omlouvám se, jenom to řeknu. A my jsme si stáhli ze celé republiky hlášení, kolik takových případů bylo. A teď se budete divit, protože těch hlášení na ty obce bylo zhruba 700 v celé České republice. Z 10 milionů občanů si myslím, že to není tak moc. 700 hlášení a ty starostové, kteří mi dojati, někteří ze slzami v očích děkovali, že jsme ten zákon prosadili, tak říkali, konečně máme ten nástroj, ale hlavně víte, co zafungovalo. Když ten lidem přišel první dopis s modrým pruhem, který je upozorňoval, že když budou pokračovat v tom svém konání, tom smradění okolí, takže je někdo přijde zkontrolovat, tak 90% lidí to přestalo dělat. Takže ta prevence zafungovala a ty kontroly byly nakonec asi. Víte, ale já jsem chtěl říct si to, že já jsem nekuřák a přesto, když došlo k zákazu kouření, tak jsem se politiku musel zeptat, není to trochu zásah do svobody, není to trochu moc? A tak jako pán topím plynem, tak ať se přijdou podívat, ale přeci jenom. Já vím, ale ono to je víte, o tom, co myslím? Víte, my bohužel, nebo bohu dík na jednu stranu, já tady žiju strašně rád, ale my jsme v něčem ještě nedorostli té západní demokracie mnoha set leté, kde prostě některé chování ten člověk nedělá, protože není etické nebo morální. Ona to nemá zákon, ale on prostě ví, že kdyby se takhle choval, tak ho to okolí vlastně vyloučí z okruhu slušných lidí. Tady bohužel máte člověka, který je schopen zasmradit svým kotlem celou vesnici. Všichni to ví a nikdo ho nepostihnul. My jsme to vyřešili a věřte, že účinně. Pojďme k poslednímu tématu vašeho rezortu, dešťovka.
oblíbené téma. Dotace na dešťovou vodu. Z jedné strany mi to přijde trochu neuvěřitelné, protože tak aspoň já jsem si to myslel, že je normální mít sud na dešťovou vodu a zalévat s ní zahrádku. A pak jsem se dočetl, že rozdělujete, myslím, dohromady 340 milionů ve dvou vlnách a že jsou to tisíce domácností, které o tu dotaci žádali, nebo už tisíce ji získali. Je to nutné? To je na dlouhý povídání. Já se zase budu snažit být stručný. Česká republika má dneska, už teď má velký problém, byť řada lidí ho takhle nevnímá. My jsme řešili 20 let povodně, ale neřešili jsme sucho. A povodně a sucho je prostě jenom, jsou dvě strany jedné mince. A ta mince se jmenuje klimatická změna. Takže i Česká republika... není problém v tom, no počkejte, ale není problém v tom, já to chápu, klimatická změna, a není problém v tom třeba, že každý druhý Čech má na zahradě bazén? To je problém taky. Ale samozřejmě to je pak o té ceně vody, jestli třeba ten Izrael dneska má dokonce pásmovou cenu vody, že prostě do nějaké spotřeby je nějaká cena, jestliže někdo chce bazén, potom třeba musí platit víc. To já si myslím, že ještě nenastala taková situace v České republice, protože tady je voda drahá a nevidím důvod, proč by se měla ještě zdražovat, naopak by se měla zlevňovat a my máme plán snížení DPH třeba na vodné a stočné, ale k té vaší otázce. V Praze, jenom v Praze, se přes záchody prosplachuje 12 miliard litrů pitné vody. To jsem si četl v jednom vašem rozhovoru. A to prý by celé Evropě stačilo na 5 dnů. To jste mě už někde říkal. Ano, to je pravda. To jsou takové ty zajímavé věci, které si lidi dobře pamatujou. Celá Evropa, samozřejmě ta voda by byla jenom spotřeba na pití, respektive na jídlo a na pití. Takže my vlastně přes ty záchody dneska splachujeme obrovské množství vlastně velmi vzácné pitné vody, což mnohé země. A myslíte si, že ta dešťovka je první jako kamínek, který tu situaci zlepší? Je to jeden puclíček z té mozaiky, jeden střípeček, protože samozřejmě ona byla viditelná, dokonce i pan prezident Zeman si ji všimnul, že mi říkal Rýšo, on mi říká Rýšo, jestli ta dešťovka, myslel jsem, že to je Rýšala, tak... Takže, a to jsem byl poctěn, že i pan prezident si toho všimnul, že nějaká dešťovka je, ale my proto děláme daleko víc. My jsme třeba obnovili tisíce rybníků za posledních 4 nebo 6 let, vlastně se obnovilo skutečně víc jak 1000 rybníků. Prostě my potřebujeme zadržet vodu v krajině. Já tomu rozumím, klimatická změna, stavby přehrad. To je téma, které jsem chtěl zeptat. Přehrady fajn, ale přehrada je na 20 let. Dneska, když se rozhodnete, že postavíte velkou přehradu, tak ji budete mít za 15 až 20 let. Ale to už můžeme být daleko větší problém. To znamená, ano, přehrady dokonce v České republice je zhruba 60 míst, kde jsou rezervovaná místa v územních plánech na nové přehrady. Dneska se hovoří vlastně zhruba o 4 až 5, dokonce vláda už 2 schválila. Ale daleko víc, a teď vám zase řeknu číslo, jsem jim posedlý, zemědělská půda v České republice, kdyby měla dobrou kvalitu, tak by byla schopna udržet 9 miliard kubíků, každý kubík, jak víme, má 1000 litrů, 9 miliard kubíků vody. Ale ta zemědělská půda v České republice udrží zhruba 5 miliard. A ten rozdíl je trojnásobek vody, kterou udrží Vltavská kaskáda. Dobře. Ergo Kladívko, není to v přehradách. Je to v tom, nebo není to jenom v přehradách, je to v tom, abychom udrželi vodu v krajině. My jsme dřív měli tisíce rybníků, mokřadů. My jsme za posledních 80 let vysušili 1 000 000 hektarů mokřadů, protože samozřejmě obilí rybníků neroste. Já jsem včera četl, že denně mizí 25 hektarů zemědělské půdy. To je pravda, denně. To je pravda, ale zase, ano, je to samozřejmě, tohle to je jako číslo, které je občas šokující, ale zase není to úplně pravda, že by se zastavili. Většina těch 25 hektarů denně, které zmizí jako zemědělská půda, tak se buď zalesní nebo zatravní. Zastaví se jenom menší část 25 hektarů. Tak, pane ministře, nechme váš rezort. Každá nová vláda přebírá určité kauzy, věci, problémy, které zůstávají po té předchozí. A většina z těchto kauz se samozřejmě ve volební kampani před novými volbami zvedne. Jednou z těch kauz, která hýbala veřejným míněním před volbami a vaše strana ji velmi hlasitě zvedla, byla kauza lithium. Tak. A já mám na vás dotaz, samozřejmě k lithiu, ale mám na vás obecný dotaz. Jak máme nakládat s nerostným bohatstvím? Mě to totiž trošku připomíná situaci s tou vodou. Uh-huh. Jenom pro diváky vysvětlím, že existují nerosty vyhrazené a nevyhrazené podle horního zákona. U těch vyhrazených nerostů v každém případě je vlastníkem stát.
i když je vlastník pozemku někdo jiný. A stát vydával doposud licence k té těžbě. To se ukázalo i v té kauze litium jako problém. Není to tedy podobné jako u té vody? Neměl by tedy tyto nerosty, jako je litium, wolfram, černé uhlí, těžit tedy stát nebo státem ovládané podniky? Víte, to bylo přeci to, co ty lidi rozčililo, že najednou měli pocit, že velké bohatství, které je ukryto v naší zemi, zmizí, jeho zisky zmizí někde v Austrálii nebo někde. Jo, jenže já myslím, že lidi celkem oprávněně rozčililo především to, že 2 týdny před volbami někdo podepíše papír, který podepisovat nemusel a který je, to bylo to memorandum. A v tomto případě je teda pan minister... Tomu se dostaneme, Ale ne, jako ono to souvisí. Víte, ten problém je v tom, že to, jak třeba na to funguje v České republice, tak to funguje v celé řadě evropských zemí. Ten stát totiž v 90. letech, už vlastně po revoluci, úplně rezignoval na jakékoliv svoje vlastní aktivity v oblasti průzkumu a těžby. Prostě rozpustili se ty velké geologické podniky a zbyly jenom ty zbytkové podniky. No a ten stát to udělal, tak 25 let, to vlastně dělal tak, že říkal, no, my vlastně se tím nechceme moc zabývat, takže ty si to vyzkoumej za svoje peníze, nějaká soukromá společnosti, což se dávali především českým společnostem ty licence, a my si to potom od tebe vlastně vememe zpátky přes takzvané poplatky. Sledujete. Děkuji. Sledujete Arénu Jaromíra Soukupa. Dnes do studia, do Arény, přijal pozvání místopředseda hnutí ANO 2011 a ministr životního prostředí pan Richard Brabec. Pane ministře. Tak ještě dobrý večer. Dobrý večer. Pane ministře, než nás přerušila reklamní přestávka, reklamní break, nakousli jsme kauzu litium, která rezonovala veřejností před volbami. Víte, co je tam zajímavé? Že ta firma australská vůbec není australská. Naši novináři časopisu Týden a Faktor S dopátrali, že ta australská firma není australská, ale je to firma z britských Panenských ostrovů. Můžete vyloučit, jejíž vlastníci nejsou známí. Můj první dotaz. Znáte je? Víte, kdo je vlastníkem té firmy? Ne, neznám. Neznám, nevím. A o to je to neuvěřitelnější, protože jak potom vylezlo postupně z přípravy toho memoranda nebo z informací, tak úřad vlády, respektive ministerstvo průmyslu a obchodu s úřadem vlády a možná dokonce s ministerstvem zahraničních věcí, jejich týmy analytiků a právníků zkoumali a měli zkoumat, s kým to vlastně podepisují. A myslím si, že to všechny překvapilo. A můžete slíbit občanům, divákům, že jestli tady dohromady tu vládu dáte, že to zjistíte, komu patří ta firma? No, nejenom, že to zjistíme, protože to je to jakoby první, ale hlavně můžu slíbit, že my uděláme maximum pro to a ještě kousek navíc a já jsem pevně přesvědčen, že budeme úspěšní, aby z toho posledního přírodního velkého bohatství, které tato země díky nějakým, řekněme, geologickým podmínkám, které tady před miliony lety byly, ještě má, protože uran už jsme tenkrát dali Sovětskému svazu, uhlí, jim to taky nedopadlo úplně dobře, takže tohleto poslední nerostní bohatství bude maximálně využito v zájmu občanů. Druhou, další kauzou, která hýbala veřejností před volbami, byla kauza Čapí hnízdo. Ta evidentně měla zlomit politický vaz, obrazně řečeno, vašemu lídrovi Andreji Babišovi a vašemu hnutí. Evidentně se to nepovedlo. Ta věc spočívala v tom, že tedy ta firma Čapí hnízdo neoprávněně získala 50-milionovou dotaci. A vaše argumentace byla ta, že šlo o policejní provokaci s úmyslem, jak si vás poškodit před volbami. Trváte si na tom, že šlo o politickou policejní provokaci? Já si určitě trvám na tom a taky proto se hnutí ANO postavilo i k vydání nebo k žádosti o vydání Andreje Babiše a Jaroslava Faltýnka v tom prvním hlasování, tak jak se postavilo, to znamená odešli jsme z hlasování, protože jsme nesouhlasili vůbec s tím principem, protože troufám si říct, a říkám to znovu, před celým národem, před vašimi diváky, i tady před diváky,
že nebýt toho, že Andrej Babiš je předseda hnutí ANO a hnutí ANO je nejsilnějším politickým subjektem v této zemi, tak kauzu Čapí, takzvanou kauzu Čapí hnízdo nikdo nikdy neřešil, protože je to věc. Ale ono se říká, že na kopci fouká. To je pravda, ale nemělo by to v žádném státě být tak, že prostě pokud chci někoho zlikvidovat, protože vypadá, že by se mohl dostat k moci a přerušit penězovody všem těm skupinám, což Andrej Babiš nepochybně už začal dělat v této vládě a nepochybně to bude ještě s větší intenzitou dělat v té vládě příští, pokud bude premiér, tak na ty nedotknutelné hochy a dívky, kteří byli zvyklí, že se vždycky s někým nakonec domluvili, tak prostě poprvé opravdu tedy padne to kladivo. A to je něco, co jim tak hrozně vadí, že by udělali všechno, aby Babiše zničili. Takže já hezky říkám, já nevím, jestli někdo z vás na tom Čapím hnízdě byl na té farmě, kde je přístupná veřejnosti, je to ekologické centrum a tam ty peníze uvidíte. Z této země odtekly stovky miliard korun do různých daňových krajů. Takže trváte si na tom, že ta dotace byla poskytnuta správně a že se nic nestalo. Já nejsem, nejsem právník a je to otázka na Andreje Babiše, ale z toho, co o tom vím, jsem přesvědčen, že to opravdu je kauza, která byla vykonstruovaná, aby zničila Babiše. Nesmíte se divit, že vaši političtí protivníci si myslí něco jiného. Tak a v posledních minutách pořadu dáme prostor dotazům divákům. Já začnu s diváky, kteří byli tak neoprávněně opomíjeni v průběhu pořadu. A teď je to tedy už bez tématu, protože opravdu nevím, na co se lidé budou ptát. Tak kdo se chce na něco zeptat, abych tam neběžel zbytečně? Tak vy. Tak já bych se chtěl zeptat, kdo potrestá Bakalu za OKD. Tak, kdo potrestá Bakalu? To je další kauza, kterou jsme nezmínili, ale lidi štvala. Tak, to je určitě dobrá otázka, která směřuje teda na ministra životního prostředí. Já bych ho tak mohl potrestat za to, že se tam dopouštěl nějakých, řekněme, hříchů proti životnímu prostředí, ale mohu vám říct jediné, že pokud tam bude něco k potrestání, a já si myslím, že konec konců ty soudy běží o privatizaci OKD a o bytech a o tom, kolik peněz se vytáhlo z tohoto státu, tak vás můžu ujistit, že ta nová vláda, pokud bude fungovat pod nutím ANO, bude fungovat padni komu padni, což se nedalo říct o těch vládách. Tady z části diváků, tady vpravo ve studiu, ještě někdo dotaz? Tak tady slečna. Musíme se vyhnout kameramanovi. Kam ty peníze vydělané z prodeje lithia vlastně šly? Tak oni ještě nešli, protože je to na samém začátku, ale řeknu to spíš obráceně. Až se nám podaří, a nám se to podaří, získat maximum z té ceny toho ložiska a z prodeje pak toho lithia a těch výrobků, což jsou především baterie, tak samozřejmě ty peníze půjdou všem, půjdou na možná nějaký, řekněme, rozvojový fond budoucnosti. To znamená na důchody, na mladé lidi, do školství, na výzkum, prostě na všechno. Dobře. Tak, aby to bylo využito maximálně v zájmu. Pojdeme k další části diváků. Vy jste se hlásila? Co téma veřejná zeleň ve městech? Veřejná zeleň ve městech, to je samozřejmě téma, které zrovna v Ústeckém kraji je samozřejmě velmi, velmi aktuální. Jestli myslíte, že tam taky půjdou peníze z lithia, no stoprocentně. To souvisí s tím suchem. Jsou obrovské plány dneska celé řady měst, jakým způsobem mimochodem i Prahy, jakým způsobem výrazně zvýšit zeleň ve městech, protože to je něco, co udrží tu vodu. A my dneska, to třeba málo kdo ví, my jsme jeden z nejlesnatějších států Evropské. Pane ministře, já vás chci to ale přerušovat, ale já musím doběhnout až na druhý konec arény a času máme málo. Jasně, já to úplně zkrátím, takže určitě my už tam dáváme stovky milionů ročně a dál budeme pokračovat z evropských zdrojů. Prosím. Já bych se chtěl zeptat pana ministra, doufám, že bude ještě dlouho. Ministr to dělá správně. Jako Ústečák bych se chtěl zeptat, jestli tam budou ty jezy nebo ne. Já jsem pevně přesvědčen a pracujeme na tom intenzivně. Teď se vlastně pracuje na takzvané studii EIA, na ten první stupeň jezů. A že konečně po těch 20 letech se budeme schopni shodnout prostě na tom, že ten první stupeň se tam postaví. Já si myslím, že to je horizont možná roku 2021. Tak, další dotaz. Tady slečna, to je moje oblíbená. Ta slečna, ale my se neznáme. Já bych se chtěla zeptat trošku osobně, z kolika penězi byste vyžil? No.
No, kdybych vlastně nedělal to, co dělám a vrátil jsem se do normálního života, tak si troufnu říct, že by určitě bych se vešel rozhodně do průměrné mzdy. A což, pozor, průměrná mzda je, jestli se nemýlím, 27 tisíc korun. A jak jde, ale to je průměrná mzda v České republice a záleží samozřejmě potom, kolik máte dětí. Že? Takže pokud by byl, samozřejmě bych byl sám, tak si myslím, že bych se ve finále a měl vlastní byt nebo vlastní bydlení, tak bych se asi do těch 15 tisíc vešel. Jsem člověk poměrně skromný. Tak, pán tady. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, proč stát platí zahraničním firmám víc jak českému podnikateli, že? Máte pravdu, je to nesmysl. Je to věc, která se přežila, ale na druhou stranu vlastně na tom, když tady byla vysoká nezaměstnanost v České republice, tak byl zájem vůbec natáhnout podnikatele, což většinou byli zahraniční, kteří měli peníze na investice. Ale dneska už není žádný důvod pokračovat v investičních pobídkách vlastně pro ty zahraniční firmy a nebo jenom maximálně prostě pro ty, kteří sem třeba přinesou výzkum a vývoj, ale určitě ne na montovny a na ty výrobny s nízkou přidanou hodnotou. Takže tohle to už určitě skončí v nové vládě. Investiční pobídky. Tady pán z úplně opomíné části. Dobrý večer, abych se chtěl zeptat, kde bude stejná kvalita potravin v Čechách jako v Německu a v jiných zahraničních státech. Další téma, které rezonovalo veřejnosti. Skvělá otázka, děkuju za ní. Já jsem pevně přesvědčen, že bude už příští rok, protože tahle ta vlastně naše vláda se tím poprvé začala zabývat, přinesla to dokonce jako téma Evropské unie. Evropská komise včera nebo v těchto dnech eurokomisařka paní Jourová jednoznačně řekla, že se zasadí o to, že má na starosti ochranu spotřebitele, aby v průběhu příštího roku už byly firmám, které vyrábějí dvojí kvalitu potravin, že třeba v Čechách máme horší kvalitu než v Německu, takže budou platit tak vysoké pokuty, že se to sakra rychle rozmyslí. Takže už příští rok. A teď prosím, poslední otázka. Dáma tady. Dobrý večer, chtěla bych se zeptat, proč česká politika naše lidi děsí? Proč si to myslíte? Protože tam jsou děsiví politici. Ještě pořád. Tak. Vážení diváci tady ve studiu, nebo v ateliéru číslo 2 Barrandovských studií, vážení diváci televize Barrandov, to bylo úplně poslední, co jsme od pana ministra Richarda Brabce slyšeli, protože náš čas je u konce. Pane ministře, já vám děkuji za odvahu a účast v dnešní aréně. Já děkuji za pozvání. Děkuji. Atmosféra je bouřlivá. Doufám, že diváci televize Barrandov byli stejně spokojeni jako diváci tady ve studiu. A těším se zase příští úterý u Areny Jaromíra Soukupa.